drazí přátelé, dámy a pánové, my bychom vám chtěli poděkovat, že jste sem všichni přišli. Chceme poděkovat v první řadě divákům v první řadě. Chceme v druhé řadě poděkovat divákům v druhé řadě a v neposlední řadě divákům v poslední řadě. A jak se sluší, jak je takovým dobrým zvykem, vždycky, když v kulturním domě Larví hraje nějaký chemický orchestr, tak se sluší a patří, že se vyhlašuje tombola a vyhlašují ti nejfalešnější hráči. Tak proto je naší milou povinností, tedy mě, mé asistentky Jessica a mé asistentky Kelly, děkujeme, že nyní si prosím připravte své lístky, se kterými jste sem přišli a doufám, ještě nevyhodili, a my vyhlásíme 3 ceny, že jste statečně tleskali, když jsem viděl, jedna ruka netleská, tak třeba ještě se to napraví. Tak začneme od ceny 3, jak už to tak bývá. A 3. cena, čtu slovo od slova, jak to mám psáno v papíru, abych to nespokontroloval. Místo v orchestru při přídavku před trumpetou, což... Takže snad to bude někdo, kdo má víc pávky do uší. No a to je teda zážitková část. A ještě k tomu, aby... Aby to dotyčný vydržel, tak bohužel špunty rouši jsme nesehnali, ale dostane 2 panáky s podtáckem. Pochopitelně v chemickém duchu, takže... baníky. A vyhrává číslo. No, je to číslo přirozené, je to číslo 442. Těší, tak ideální pro před Vánocemi pro obdarování některých členů rodiny. A aby jsme to zbytečně nezdržovali, jako druhá cena. Druhá cena hraní v orchestru na velký buben během přídavku. A pokud by to někomu bylo málo, ještě jako bonus, získá kádinku s ouškem a pod šálkem. Poprosím, Jessico, zalosuj, vytáhni a přečti. Dvanáct. Tak poprosíme číslo 12. My jsme se spletli, hlavní cena je 200 000 korun. Prosíme číslo 12. Musíme znova. Tak opravdu ne, my když tak vytáhneme další číslo. Dobře, protože nechci na nikoho poukazovat, ale když jsem losoval já, dopadlo to jinak, tak budu losovat já. Je to číslo 148. No, to se stane každému, no. Prosím vás, ten buben je kvalitní, hraje se na něj výborně. Vůbec se toho nemusíte bát, to hraje samo v podstatě. Rytmus není problém. 413. To už je trochu trafí. No, děkuji, výborně. My jsme ti tak vděční, že jsi pro tuto cenu přišel, že ani nekontrolujeme, jaké máš číslo. A jako v případě, že jiné, tak děkujeme, že si přerušil tady ten řetěz. I kdyby to bylo záporné číslo pro mocně, jenom jsme rádi, že se stavil. Takže
Nyní teda strategie je opačná. Přichází cena pro vítěze, pro absolutního vítěze. Ruku na srdce, komu z nás by se nehodil velký tučný finanční obnos, tak proto vylosuj. 364. Tak, prosíme majitele čísla 364. Který, co se týká částky 100 000 korun, tak to je částka, za kterou si koupíte lecos, ale naše divačka, posluchačka vyhrála, vůbec nevím co. Je to dirigování přídavku, který je k nezaplacení, a zároveň byl větší odměrná baňka, která je k zaplacení. Ale ne s logem naší školy. Tak gratulujeme. To není všechno, vážení přátelé. Ještě nás čeká takzvaná, jak jsme si to interně nazvali, stojka, tak prosím. Dobře. Sice, jak jsme si to interně nazvali, cena u největšího hujera. Pochopitelně jsou tu sami lidé zpřízní s orchestrem, takže vyhlašujeme, kdo pozval nejvíce lidí. A tak se připravte, až uslyšíte jméno svých příbuzných, svých přátel, kteří vám o tom koncertu dali vědět, tak se prosím postavte. A začneme s přízněnými dušemi, ne, to by bylo víc lidí asi než pozvala, ale příbuznými a lidmi, které pozvala Kristýna Dvořáková. Vůbec se toho nebojte, nebude to muset jít na podium. Teď prosím, zůstaňte stát po dobu druhé půle, děkuji. Další na řadě je David Dobáš. No a jako poslední z nich teda z těch tří potom vyhlásíme vítěze, kterého my již známe. Lidé od Alberta a Adama Behnerů. No, takže názor si asi uděláte sami a nevím, jestli je za to cena. No, cena za to je teda, protože jako správný hujer předává ten dárek, který, co vlastně nabídne zahrádka, něco ze zahrádky. A co právě během současného počasí může nabídnout zahrádka? Je toho tolik, že si odnese každý člen orchestru, jsou to vlastně lístečky z naší zahrádky, nasbírané z kampusu naší školy. A pokud by to někomu bylo málo, tak alespoň ty švestičky v tekuté podobě. Děkujeme.